Takže čauko lidi, vítejte u mého dalšího videa ze hry Skyrim. Je to již třetí epizoda a tentokrát nezačínáme tam, kde jsme minule skončili. Z důvodu toho, že já jsem to vlastně celou dobu natáčel, jenomže ono vlastně jenom těch 20 minut zabralo už jenom to, že jsme se přesunuli do Ivarova dvora, bych tušil, že se to jmenuje. A potom jsme ještě museli dát opravdu vysoký výšlap, až úplně nahoru na Vyšný Hrodgar. Do toho jsem ještě měl úplný hovadiny z důvodu toho, že jsem vlastně nevěděl ani o čem mluvit, protože jsem hledal vlastně nějaký vedlejší questy a vůbec žádný jsem nenašel. Zjistil jsem, že je jeden vedlejší quest v Bílém průsmyku, tuším, že to je budově zvaný Jorvarsk. A tam bych řekl, že se teďka vydáme, protože tu hlavní linii nebudu nějak jakože úplně teďka hrotit a navíc jsem ještě začal natáčet až tady kvůli tomu, nebo já jsem to natáčel celou dobu, ale řekl jsem si, že ten díl ani asi nebudu vydávat, protože je fakt opravdu nudnej, furt samý slova, furt samý výšlapy a vůbec nic se tam nedělo. Takže ještě tady na nás kecali ty Shadowou Sea. A my se teda přesuneme do Bílého průsmyku a půjdeme hledat budovu Jorvars, která má mít tvar lodi, nebo tak bylo aspoň na internetu popsáno. Potom je ještě jedna jakože takováhle frakce v Riftenu, ledohrad dokonce. A? Ano, to jsem já. Ano, to jsem já. Jo, to je leží. A pardon, až se zjeví Lord Mirak, všichni se mu pokloní, nikdo se neodváží mu zdorovat. Já ano. Budu zdorovat i vám! Jo, mimochodem jsme tady narazili po to, co jsme odevzdali ten úkol s tím drakem, tak jsme tady narazili na Lídy, která nám vlastně slouží teďka. A to je úplně mega, protože bez ní bych byl už asi 20krát mrtvej. Nevyhraješ. Super, 2-2, nějaký fighty tady. LOL. Ty hajzle! Už byl skoro mrtvej. Jednoruční zbraně se zvyšují na 31, jo, to se hodí. No, vojáci nám... What the fuck? Jo, on ho trefil. Hezky, pěkně. Oh, prohledat. Šat kultistů. 331. Mega drahý. Maska, rukavice, všechno beru až na tu dýku, tam je úplně k ničemu. Tady. Rozkaz kultistů. Tělo světlušky. Přečti si rozkaz kultistů. Moment, jenom toho tady vyrabu. Nebudu to všechno brát dvakrát. Do písemnosti. Rozkaz kultistů. Odpluj do Saltheimu, nebo jak se to jmenuje. Vračili se už. Je vidět, že tady máme ve světě nějakého druhého drakorozeného, který nás vlastně asi teďka podle toho, jak jsme zjistili, chce zabít. Šípy! Koukám, ten cápek s tím lukem nemá moc velkou mužku. A tak pojď, aspoň máme šípy zdarma. Jo, mohl bych si vypnout tenhle úkol. I tenhle úkol. Tam by měla být ta budova. Doufám, že bude tam ta budova. Jo, je to ona. Vypadá jako loď? Vypadá. Jo, ale je trošku obrácená. Nevadí. OK. Jorvarsk, je to ono. OK. Já nevím, proč já v poslední době mám hrozný zvyk říkat OK a nevím vůbec proč. Ajaj, nějaký fighty tady. Mohu se připojit k družníku. Kdo ví, třeba bude v dobré náladě. A má si s někým mluvit. Vůdce družníku, OK. Ten je tady? Asi jo, když mě to se nevádí, že jo. Krásně, já nechci krás. Mě akorát zbytečně budou zabíjet. Ono je na houby, že tady jsou NPCčka, které prostě nejdou zabít. Vy srazíte k zemi, ale prostě jakmile do nich začnete znova mlátit, tak už to prostě nejde. A to je úplně nejvíc k ničemu. Ježišimaria, to jsi obluda. Ej. No jasně, naspavnujte se sem najednou všichni, ty vole. Jdu sem já, jdu všichni. Hej, oni mají dobrou zbroj. Já moc ne, no. Jo, ještě jsem zabil cápka, který měl tady to elfský brnění. Takže úplně mega. Jsi se přidat k družníku. Opravdu, ukáž, podívám se na tebe. Ano, možná jistá síla ducha se v tobě nezapře. O, děkuji. Mistře, neuvažuješ snad o tom, že bys ho přijel? Doufám, že uvažuje. Nejsem nižší pán Velkasy a pokud vím, v Jorvarsku jsme vždycky měli pokoje pro ty, kterým v srdci hoří oheň.
No, teda já jsem na podpálený sekce úplně nemám, ale tak jako pojde, jestli ty jo, tak to hodně štěstí. No, se možná teď, občas k nám zavítají slavní, občas k nám zavítají ti, kteří svou slávu musí teprve nalézt, rozdíl v tom není. Ale já jsem ten slavný, já jsem drakorozený. Záleží na jejich srdci. Já mám dobré srdce. A jejich umu. What the fuck? Umím bojovat dost dobře, ty se opovažuješ zpochybovat mé schopnosti, ještě si mám co upečit. Já jsem od přírody egoista. Možná to tak bude. Tohle je velká. Otestuje sílu tvých paží. Já mám dost velkou sílu mých paží, ale teďka to zrovna úplně není vidět, ale sílu mám na max, co se týče hmotnosti, co tam bylo na bíce u vybírání postavy. Aha. Nejuko, se zbraní v ruce. OK. Hej, ale já chci tu jejich zbroj, ta je úplně mega moc dobrá. No, rozhodně lepší jak tady ta je úplně vohovní. Tak jdeš? Co mám dělat? Tady ne, venku na dvoře, pojď. Venku na dvoře, jdeme na dvůr. Když si to přeješ, tak půjdem na dvůr. Jako nic špatného v tom nevidím. Tak jo. A ten dvůr je asi někde tady, že ano, bílý průsmyk. Ne, to jsem nechtěl! No, počkej, ale dvůr vlastně, to tak nějak, jo. Jo, to mi připadá jakože... Hej, jo, dobrý, už je tady tápek. Tak pojď, kámo. Pojď. Jsem na tebe úplně naladěný, úplně první fight. No, tak nějak první. Staře, říkal, že ti mám vyzkoušet. Tak tady do toho. Tak, jo, hele, to je pořád jsem. Zkus na mě párkrát zautočit, ať vidím, co v tobě je. Neboj se, já to zvládnu. No, můžu? Oh, to je zmrt. To nebylo špatné, příště to už nebude tak snadné. A možná to i zvládneš, ale zatím jsi jen zelenáč, nová krev, takže budeš dělat, co se ti řekne. Hej, on je nějaký jako nadřazený, ne, ten se mi nelíbí, už teď ho nemám rád. Tady máš můj meč, odnes ho, hej, a už mi tady bude dávat rozkazy, ještě k ním ani nepatřím. Možná má větší cenu než ty. Děláš si prdel. Hej, já ho nemám rád. Já ho vůbec nemám rád. Jsi takový hajzl. Ty vole, meč má větší cenu jak já. Já jsem drakorozený, on neví, s kým má tu čest. Ale ten už zase tak hezký brnění nemá. Co ti sem přivádí? Velká jsi mě poslal s jeho mečem. Ty budeš asi ten nováček, že? Ty ale tady se ty věci rozléhají docela dost rychle. Dělám jen to, co mám nařízeno. S tímhle přístupem se dostaneš daleko. O, děkuji, za předpokladu, že jsi hrabivý obchodník nebo Jarlův posko. A, dobrý. Tady ti nikdo nebude říkat, co máš dělat. Pamatuj, u družníku nikdo nikomu nerozkazuje. Já to věděl, že je to hajzl. Už budu sedí. Měl bych na tebe prozbu. Co to je? Co je to? Pracuji na štítu pro Aelu, nevím kde Aela. Má žena truchlí a já se k ní musím co nejdřív vrátit. Budu tě velmi zavázán, když ho Aele vezmeš místo mě. S radostí přiložím ruku k dílu. Je vidět, že máš dobré srdce. Já mám moc dobré srdce, ale tam ten velká si to nemyslí. To bylo nechtěně. Jorvarsk otevřít. Spíš opačně, otevřít Jorvarsk. OK, musíme najít Aelu. To je jedno, prostě nějakou ženskou tady. Teda bych řekl, že to je ženská podle jména. Aelin's štít. No, to mi moc nepomůže. Může to být ten Aela, že jo? No, ale to se nedozvíme, dokud mě najdem. Je to ženská. Až na to tetování byla by pěkná. Nesvítí tvůj štít. Výborně, už jsem se nemohl dočkat. Ty jsi nový příběh. Hej, běžte už do prdele s tím nováčkem, ty vole, já tady vůbec nemusím být uhnilý, je. Ty vole, to... Ježišmarja. Ne! Myslíš, že se s Vilkasem dokážeš vyrovnat v boji? Zabij ho dřív, než stihne ta sedmet. Sisi? Jsme sekce drsňáci, ale to ještě neznamená, že musí zabít bratra. Ale znamená. Líbí se mi tvůj zápal. Hoho, bude s tebe dobrý družík. Co kdybychom si někdy spolu vyrazili na lov? To je dostala dračice, tady ta. Lidě, nezapomněl jsi tam půlku těla? Nemám čas. Tady je moc lidí. Uhni.
Nasleduj Falka se na ubikace. OK. No já nevím, jdeš moc pomalu. OK, tak kapslou, kapujeme s ním. Prostě jak si nic jako tím, že budeme chodit rychle, nic neuspíšíme, tak proč nechodit pomalu? Je příjemné potkat tady někoho nového, občas je tu hrozná nuda. Já vím, se mnou je moc srandy. Já vím, nesmíte se. Tady jsou ubikace. Až budeš padat únavou, prostě si vyber nějakou postel a do ní se lehni. Nevím, kde je Thelma, ale super, bude to asi další pěkná kočka. Tady máte samý pěkný kočky, až na tamhle tu. Dobrý, už mě nezajímáš. Už jsi mě přestal zajímat od té doby, co jsme vyšli z tamtý budovy, respektive z tamtý místnosti. Vítej mezi družníky. Mimochodem, jestli hledáš nějakou práci, dostali jsme zprávu z pevnosti v Bílého prusmyku, potřebovali by tam nějakou pomoc. Výpomoc. Já mám nejmenší tušení, co v tom boji jde. A stejně, patřuju jenom jedno. Zajdeš tam, budeš chvilku propouštět hrůzu a vyděsíš toho hajzla. Jo, to zvládnu. Běž, nechtě tvé činy přinesou čest, jak tobě, tak družní. OK, tak jdeme. Jo, já bych si mohl vypnout kapslok. Jorvars. Já jsem si zase zapomněl zapnout, ty vole, ty zasraný stopky. Thelma, ježišmarja. Litu, že jsem o ní řekl, že je pěkná. Kolik je? 120. Ach jo. A já myslím, že ve Skyrimu jsou jenom pěkný. No. OK. Kodlak bělohřivý je zvěstovatel družníku. Najednou jak se tady začaly objevovat obrázky o družnících. To se mi úplně líbí. To je úplně mega. Ta záře, to je awesome. No, nevadí, nebudem se tady všímat záře. Tak jo. Kde Lidie? Lidie! Dělá si prdel ze mě. Jo, tady je Lidie. Jdem. Musíme spěchat do nějaké budovy. Kam vůbec máme jít? Nazím z města Bílý prusmyk potřebuje pomoc dostat za vyučenou. Jo, tak to mě láká, to mě moc láká. Oho. Docela pěkný baráček, ten bych si potom mohl nechat, jakože až mu dám nakládačku, ne? U nalitého lovce. Tady koukám poslední dobu každej nalitej. Kde? A nahoře. Dobíjej. Nazím. Mám tu rozhřešit jistý spor. A pojď. Hej, ten má výdrž. Hej, ten má moc velkou výdrž. Umři. O, tak teďka jsem mu dal pěkný kombíčko. Pardon, moc to teďka asi nekomentuju, protože se soustředím na to, aby se mu rozbil držku. Ohoho. You're tougher than you look. You got me fair and square. Oh, víš, co máš dělat. Dobrá, postarám se o to. Jen už mě nech být. Nechám. Hej, a co ty si tady uzavírala sásky? Nejsem ženatý. Bože, co to mě tady vymyslej? No mě to mě i uráží. Tady a tady. Ne! Co jsem neudělal? Já jsem si to... Tady. OK, jdeme. Musíme donést zásilku. Ne, musíme jenom zprávy donést o tom, že jsme mu dali nakládačku. Ovšem, to nám teďka úplně dá bod, ne? Prostě u těch družníků, protože jsme jim zařídili další obchůdek a to je mega. Tak jo, tak vypadá to tak, že jsme se dostali do jedné sekce, kterou teďka budeme nějakou tu dobu plnit. Ovšem, nevím, jestli úplně nějakou značnou dobu, ale viděl bych to tak, že po družnících, teda pokud to vůbec někdy doděláme, ten problém ve městě... Jo, OK, já jsem viděl, že na to máš dobrá práce. O, 100 zlata! Hledám práce. OK, co chce? Mám zájem. No a prostě potom, až doděláme tady družníky, tak se přesuneme zase na chvíli k hlavní linii a... V podstatě budeme pokračovat hlavní linii, dokud nenarazíme na další způsob, jak se zabavit, respektive nějakýma vedlejšíma úkolama a sekcema a různýma takovýma kravinama.
Potom mám ještě v plánu rozdělit jeden díl přímo na vedlejší úkoly, které nejsou ani jakože v sekcích a různý takový. Aha, tady seš. Chtěl jsi mě vidět? Ano, dá se, že tvůj čas nadešel. Co ti myslíš? Minulý týden k nám přišel nějaký učenec, tvrdil, že ví, kde najít další ulomek Wutrandu. Připadá mi jako hlupák, ale co když má pravdu? Čest družníků nám velí, abychom se ten ulomek pokusili najít. Bude mi ctí ho získat zpět. What the fuck? To mě každý uráží. Hej, já tady si vás snad nebudu. Pokus se nás nesklamat, jo, nesklamu, čau. Promluv si soskom... No co si děláš, prdela, už měl namířeno k odchodu. Budeš mým bratrem ve štítu? Ano, budu, aspoň uvidíme, jestli taky něco umíš. Jasně, že všechno umím. Já jsem přece drakorozený, umím řvát. Klidně ti to předvedu. A ne, to bylo zrovna za rychlost, no tak příště. Bych si to taky mohl už změnit. No, ale potom musíme se ještě naučit třetí slovo toho neutruchající síly, nebo jak se jmenuje. Protože pokud to bude úplně mega, lidi budou lítat, jakmile na ně zařvem. A to by se mi líbilo. Jako ne. OK, luck. Ne, není. Ty vado, se načítá rychle. To si jeláš, prdel. No, viděl bych to tak, že se tam předsunu a budu hnedka zpátky. OK, blížíme se k místu činu. Jdu tam asi už na potřetí, protože mě dvakrát zabili tamhle ti obři, co byli někde tam vzadu, tak jsem se pokusil jim vyhnout a jak se nám to vydařilo. A tady cítím, že bude něco hrozně špatného, tak nebude. Bude tady ta díra, do které máme vlastně vlíst pro ten úlomek Wutrandu, nebo jak se to vlastně jmenuje. A ztratili jsme Velkase, nebo jak se jmenuje, Farkase jsme ztratili. Ten, no když nemá koně, že jo, tak ale v pohodě, má mě doběhnout. A tak co ono. Ani Lidie nás nestihla, vypadá to, že budeme dneska bojovat sami. A jako by jsme včera nebojovali. Ty vado, tady bude hrozně moc mrtvol a hrozně moc věcí, co mě budou chtít zabít. Zlato, dej. Truhlanovic, ne, to bude mi kaň nikdy moc nešlo. Ou, ani jsem ho nezlomil, to je u mě rekord. Železné boty, nech si. 10 zlata. Ou, ty vado, tady jsou všichni nějaký bohatý, kromě mě. Další mrtvola. Hej, to se mi nelíbí. Tady jsou všude mrtvoly. Další mrtvola. Vezmu si jenom tohle. Ou, oh, dou, uhni! Proč já bojuji s takovým silným a on má takovýho slabýho? Umři! Hej, kam jde? Hej, já si ze mě prdel, ne? Hej, tak tady to byl lehkej boj. On mi jenom utíkal. Rozdrcené kosti, beru všechno. Tebe ještě zabiju. Pomůžu tady Farkasovi. Ou, oh, dehim, tak to mnoho zabil jednou ranou. Tak jo, to by mohlo být všechno. Nemohlo, ještě tady něco červeného vidím na mapičce. Ou, oh, překvápku, kámo, to jsi nečekal, co? Okej. Okay. Dřevěné dveře. Otevřem. Aha. Už mám takový tušení, že to nebude jen tak lehký a že prostě bude nějaký úplně mega finální boss fight, u kterého budu chcípat pořád. Nevím proč, ale mám takový tušení. Oh, to vypadá moc dobře. Beru. Dlouhý luk, nechci. Beru. Moc těžký, moc levný. Tak to nepotřebuju. Košík nechci. Použít nechci. Posadit se taky nechci. Spálenou knihu taky nechci. OK, tak tady asi nic. Páku. Tady, ne. Aha, potřebuji páku. Jo, jasně, ono je tady, já jsem taky slepej. Aha. Já jsem věděl, že tady bude past. Já jsem to fakt věděl. No zase podívejme, do jaké šlamastiky se ti podařilo dostat, ale žádný strach, prostě klidně. Bacha, záda, kámo, záda. Hej, máš jich tady trošku moc. Teď chcípneš pse.
Už mu nedáváš. Hele, já úplně vidím, jak ty týka rozfajtí úplně všechny, ne? Jak hra o trůny, úplně mega. Jakou zbroj? Tu mám taky. Sice ne na sobě, ale nikdy jsem ji měl. OK. Tak proto mu říkal pejsku. Tak ten je teďka hezky rozfajtil. Zabo, tamhle! Máš ještě jedno před sebou. Bejm. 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 Hej, ten má výdrž. Oh, tak ten je teďka dobře rozfajtil. A nemůže se tady poradit s tím jedním. Ha, na to, že to je pejsek, tak jako docela má s ním problémy. No jaký buglej, ne, ty vole. Je buglej. Hej, kámo. Lol. Já chci odtaď ven. Pak je zasekla, to je hezký. A už nikam šel? Ah, hezky pěkně. Najednou je tady... Ne, neviděl jsi to, co to bylo, je to požehnání, které se některým z nás dostalo. Může být jako divné, divoké bestie je strašlivý. Vy se mě chcete udělat vlkodlaka? To byl vlkodlak, jasně, já chci být vlkodlak. Já chci, jasně, člen kruhu. Mluvíš tady o nějakém členu kruhu, ale já nechci být člen kruhu. Já chci být vlkodlak. Upíří práh, zlato, stříbrný meč. Ten je slabý. Hezky, ale oni mají hrozně moc věcí. A ke všemu ještě úplně zadarmo, protože jsem já nezabíjel. Slabý. Tak přemýšlím, koho jsem ještě nevybral. Asi už všechny. Ještě tady jeden pošel. Tady. Myslím štít. Beru, všechno beru. Co se dá prodat, to je moje. Páka. Páka je zaseklá. Tady všechno zaseklí. O! Něco jsem slyšel? O, je mi to jasný, že tady seš. Daj, tak ne. Proč některý má hrozně moc výdrže a některý zase ne? Hej, ona mi uhla. Do ní, farkasy, do ní. Usněla přelba, nechci. Oh, diamanty a prachy. Tohle místo je akorát pro mě, já tady chci bydlet. Ne, nechci. Léčba nákazy, pivo, stříbrný ingot. Hej, ty toho tady máš hodně, holka. To je všechno asi. Nic nepotřebuju. OK, železné dveře, ty a dřevěné dveře, protože si to furt pletu. Tenhle bude naživu. Teď to jde poznat. To říkám. To je prostě poznat, který je naživu. OK. Aha. Zlato. Beru. Ježiši Maria! Pojď sem. What the fuck? Jo, já už jsem si řekl, že já tady do ní sekám jak nějaký idiot a on jim bude mít na jednu ránu. Oh, damn. No, tak to nic moc. Jo, zapíj a tady zatím vylutím, ať se nezdržujem. Tak to bylo rychlý. Nemá žádnou výdrž, beru. Šípe, super, ty se mi hoděj. Trula. Novic, ne! Jo. Ne! Jo. OK. Nechci. OK. Druid. Beru. Ne, to je Draguier, proč tomu furt říkám druid? Druid. Oh, tady je nějaká mrtvolka. A truhla. Mister. Oh, dame. Tak jo. Ne! Já jsem ani nezabrala už hnedka první šperhák. Ne! No, tak tohle vidím tak, že... mě na to nevystačí šperháky. Ne! Já už mám 8 šperháků. Já to není možný.
Hej, já už mám 6, prosím. Ne. Oh, damn. Nějaký mega věci. Beru. Aha, tak to nic moc, no. Jsem myslel tak, že to bude úplně něco mega, hrozně moc. Dobrý, ale... Jako, jsou tam drahý věci, ale úplně ne, moc dobrý, no. Jsem myslel, že tam bude aspoň nějaký pěkný look, který využiju, nebo něco, cokoliv. Poušny. Oh, zlato. Beru. Všechno. Čorka business. Jdeme. Pojď, farkasy. Kde mám lídy? Hej, kde jsi nechal lídy? Já jsem si to všiml až teďka, že mi chybí lídy. Hej, ale to není sranda. Kde mám potom schánět další náhrady? Oh, slečna. Nechceš makat pro mě? Jsem bohatý. Můžu zaplatit. Hej, a co takhle, kdyby si pomohl? Ježiš, já malen seknu do něj. Ohoho. Dal si do něj jenom jednu ránu, vole. Ale ta jedna rána ubrala to, co já jsem za ní praštil celou dobu. Teďka nevím, jestli to úplně dávalo smysl, ale ten bude živej. Hej, proč on vždycky dá ránu, která ho zabije a já ho tady zabijím 2 hodiny. Oh, trůhla. What the fuck? Beru. Adept, ne. Já už nemám šperháky. Oh, že by? Yes. Tak tohle mi ještě vyšlo. Neviditelnost, beru, nech si. Tak to taky docela nic moc. A tak bylo to lehký, no. Oh, F5. Tam vidím nějakýho cápka, kterýho bych nejradši úplně sestřelil. Nestrkej do mě! To je nějaký asasin, ne ty vole! Hej, no tak tohle to ne. Au, oh, farkasy! Je to na tobě. Jo, už fajtěj. To si děláš, prdel. Jo, první dead. Aha, já nemám energii, ale bude druhý dead, to je ten cápek, co se mi vyhnul. Jo, třetí dead, ale zablohovon, jako všechny. Železný šíp, beru. Beru, neberu. OK. Tak jo, jdeme dál. Jedu dál stále s tebou, a pardon. OK, past. Toho jsem si všimnul. Ohoho, tak tenhle mocný úkotlok ti nevyšel, kámo. Oh, dame, zabil jsem ho, dead. Beru, zlato. Tahle taky umře. Ne, to je on, no. To je on, to je kluk. Nevadí, ale slyšel jsem holčičí hlas. Jo, to byl můj. Aha. OK. Oh, nějaká krypta, nestihl jsem to přečíst, ale... Oh, máme novou úroveň, to bych si mohl dát něco. To se nečítá už moc dlouho. Aha. Hej, mě nejdou vyndat zbraně. Jsou podvody tohleto. What the fuck, on mi vždycky ukradne. OK. Všechno. Tam někdo s někým bojuje. A nevidím, kdo s kým. Jo, ty kostlivci s něma. Jo, tak to v pohodě, to mi vůbec nevadí. Ale radši si vytáhnu zbraně, kdyby tady náhodou někdo se rozhodl mě zabít. Co se jistě každou chvíli stane. Ha, tady jsou. Ta to pěkně dostala. Oh, dame, kde je Farkas? Farkasy? Tady seš. Zabíjej. Kousej. Oh, oni ještě tady ty do toho. Ne. Umřeš. Ne, kámo, když jsme na stejné straně. Já bych si mohl dát tu novou úroveň. Hej, co s tím je? To je nějaký zalagovaný.
Zdravý výdrž. Výdrž si dám. Ta bude určitě k ničemu aspoň. Dáme si to. Jednoruční boj. OK. Šermíř. Potvrdit. OK, ale chci taky nějakou lukostřelbu. Potvrdit. A víc nemůžu. OK, tak si to nasázím sem. Útoky se dvěma zbraněmi jsou o 20% rychlejší. Potvrdit. OK, to zní lákavě. Hej, ten je nějaký mocnej. Hej, tak teďka jsem si je vypnul jak pán. Ne, já to nesebral. Já to tady rychle vylútím, jo? Pojde. Granát. Oh, ne, on je tady ještě jeden. Hahaha, týka jsem tě pochcel, co? Uhni, já vám nemůžu dát konečnou ránu. No, bych prosil, tohle už mi neukradl, co, Farkasy? Zloděj. Tady ještě zlato beru. Hej, ten měl hodně zlata. A tady jsem ještě jednu sestřelil. Oh damn, tak toho je tady hodně. Proč jsem zebral knihu, pane bože? What the fuck? Tady nic není. OK. Oh, truhla. Adept, Ježíš Maria, tady je všechno dneska na zámek. Kdo by to zamykal tady, ty vole? Nechci, jo, to si vezmu. Dveře. Adept, to si děláš, prdel. Tady ta hra snad ví, že nemám ty šperháky, ne? A? Ne. Ne, ty vole. Ne. Yes. Konečně. To je docela nic moc. Hele, neměl jsem novou úroveň před chvílí? No, tak jako kdyby nedával. Oh, truhla. Jestli to je zamčená, tak já už se... Oh, ty vole, ono něco není zamčenýho. Šíp se železným hrotem, beru. Potřebuji klíč, ten jsem zrovna sebral. Oh, kolčavák. Jo, kousnul se do mě, ale nemoc na dlouho. Další kolčavák. Hej, tady to je prolezlý. Krysa. Kolik vás tady je? Otevřít dveře. Má si jít tudy, ne? Ještě se podívám radši pro jistotu. Ježiši Maria. Co si děláte, prdelů ze mě? Super. Co jsem jako ztratil šperhát kvůli tady komu... Hej, něco po tobě jde, kámo. Další kolčovák. Tady to je prolezlý úplně krysama. A to jsem jako vážně ztratil šperhák kvůli jednomu lektvaru. To je jako docela nic moc, no. Pavouci. Nemám rád pavouky. Pavouk! A? Vedle, vole. Když neumíš mířit, tak to nedělej. O, tak toho jsem vypnul rychle. Další kolčavák, hej, tady to je prolezlý úplně všechno. F5 radši, nechci to dělat od znova. Já už jsem si dneska užil dost s tím ukládáním, ty vado. Stačilo jenom mít na ten vyšný Hrodgar. To jsem vám možná neříkal, ale jako já už jsem byl na vrcholku vyšního Hrodgaru. Nebo ne úplně na vrcholku, ale prostě mě tam zabil trotlo, teda troll. What the fuck, on mě střelil lukem. Já už jsem si říkal, jo, to je v suchu, ten už půjde rychle, jenom se vyhýlu a on mě tam trefí lukem. No tak to je jiný borec. Ale vidíte to? Vidíte to? Ještě, že jsem si to uložil. I tak. Teďka umřou. Nahned. Jedna rána. Druhá rána. Jako kam šel Farkas? Ooo, teďka ji dostane. Hej, ten je moc těžkej. Oh, dej. Haha, ten si tam lehnul, ani nevěděl jak. Dej peníz. Hej, ten toho měl nějak moc. To se mi nelíbí normálně. Ta hra je na mě hodná poslední dobou. Tady nic. OK, tak tady se pro jistotu zbraníčky vytáhnu. Protože tady fakt už člověk nikdy neví, kdy na něco vyleze a vyskočí. OK, železné dveře. Konečně už tady jsou železné dveře.
Slovo moci. Vezmu tady úlomek. Lektvary, šutry, slovo moci, dej. What the fuck? Jo, už jsem se lekl. Ohní výdech, ok. Oh, dejím, nepřátelé na obzoru. Hej, proč mi nejde moc nej... Dobrý. A nevíš ani jak, co? Hej, vás si tady nějak moc. Dobře. Co si děláš, srandu? Jako to mi nechci říct, že z tohohle všeho vylezou. Ne, to bude dlouhý boj. To bude dlouhý boj. A já možná krátký, pokud mě hnedka teďka zabijou. OK, radši F5. Jo, přesně tak. Máš pravdu. Ten Farkas je lepší jak ten Velkas. I když já bych řekl, že to jsou bráchové, protože si jsou dost podobní. Kdo vyleze dál? Kdo se dostat na kládečku? Támhle ten. Jak na zavolanou. Čus, bejku. Hej, a vylezel další, a to se mi líbí tady ty fajty. Chodí jak na porážku. Si některý z nich ani nepraští. Pojď sem. Hej, kam zdrhá? No, neumíš otevřít dveře, co vole? Ha, sice ten šíp šel úplně mimo, ale hra se myslela asi, že jsem ho trefil. A tak pohodě, no. O, tak ten jí dostal dobrou. Ach jo, kolik jich tady je? Těch mrtvol. Dead. Nespočinutý druid, ten je nějak Draugr teda. Hej, já jsem chtěl trefit tamhle toho vzadu a místo toho tě trefím do kebule. Hej, ty šípy jsou slabý. Nebo to je možná tím lukem. On mi uhnul! On mi zase uhnul! A teďka už si to dostal do ruky, co? Kde je tam ten? Tamhle se schovává pod schodama. On je tady další, what the fuck? Tak takovýhle fighty ještě v tolika, v takovýmhle množství jsem ještě neviděl. Prohledávat to snad ani nebudu. Stačí, že jich tady je dost. Tady byla ještě truhla. Beru, beru. Nech si, nech si. Nech si. Takový karaviny, pane bože. A tak tady to ještě prohledám. Jo, 24 zlata, to se hodí. OK. Mám cestu ven. Vstoupit do Prchavova, nebo jak se to jmenuje, Stoka, nebo co to bylo, nevím. Já už jsem si chtěl dát tu novou úroveň, já hrozně zapomínám. Lidi, já se musím přiznat, já hrozně zapomínám. OK, nová úroveň. Já to mám nějaký zabugovaný, tohleto. Už jsme level 7, mega. No jo, no jo. A tady. Dělej. No jo, uděláme vám tady bordel. Otevřít Skyrim. Super. Prastará a dávno mrtvá rasa Dvímerů postavila mnoho zařízení a samochodů, které díky pokročilé magii technologie fungují dodnes, trpač sličí pavouk je jedním z nich. Vypadá docela nebezpečně. Ale no nic, já bych to viděl teďka na ukončení tohoto dílu, takže pokud se vám tato série líbila, pokud se vám tento díl líbil, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr, popřípadě nějaký hezký komentář a uvidíme se zase u pokračování této velmi dobré série. Takže zatím, čauko.